Tady v televizi Regína je možný všechno. Ty jsi skutečně velmi milý věštec, stále klidný, vyrovnaný, usměvavý, koncentrovaný a působíš na lidi absolutně blahodárně. Já si myslím, že ty nemusíš dělat nic. Je tu čistá pramenitá voda a ta se vždy musí trošku konzumovat při relaxaci z minerály. Tak se naboupej. Tak se napiju. Budeš mít i pocit, že ta voda chutná jinak. A je to díky těmto nerostům. Mám pravdu? Ano. Určitě. Já jsem telátko a jsem hodně silný. A já jsem argentínská kráva. Nosorožec! Mrkev. A seděla si na záhoně a tvářila se jako by nic. Tvasek. A když přišel její čas, dědeček přistoupil k mrkvi a začal jí tahat za pačesy. Takže i když vypadám jako podivínka, ale to prostě tak je. Ale to už je nádech magie a to je na jiné téma. Takže nedělám to 25 let, ale přes 30 let. No to Byliny? Říká, no ano. To už ti bylo 30? A vypadáš báječně. Ale mně to dneska nejde. Dneska ti to nejde, spíš nechceš. No, jak je teplíš, tak ty chlapi nechtějí moc pracovat, že jo? To je řečí. No, milé dámy, samozřejmě, pánové, když je trošku nepohoda, je trošku větší vedro, tak ho to zkouší. No, nemůžu, dneska mi to nejde. Ženská může vždycky všechno zvládnout. No, to je úděl žen. Kolik lísku jsem natrhal já. No. A kolik Je to jenom proto, že tě vidí naše faninky a divačky. Je to pravda, ale naši přeci věděli, co je prospěšné a co je taková ta první pomoc, protože já jsem si líznul, to se nedá. To je vůně. Teď jsi se projevila. Holka, alkoholka. Jako co, jen to řekni. Holka, alkoholka. Dobře. No přesně. Jo? Já říkám, já jsem skeptická absolutně vůči šarlatánům a tohle to prostě nesnažím. Ale vás obdivuju, vy jste úžasné, vás fakt obdivujeme už s dcerou několik let. Děkuju. Víte, já tady vidím nemoci přiměřené věku. Mně končí kredit. Pane Honzo, moc krát vám děkuju pěkně. Držím pěsti. Bude to chvilku trvat na Slovensko, je to přece jenom trošku dál. No, je přes hranice. A zkusíme, to je kravina ty hranice, víte? A jdeme na to. A už mi tam ravenčí. A vakáni je tu asa. Esiaká. Už to mravenčí, jo? Ano. Už to cítíte? Je to jenom v dlani nebo už je v prstech? V prstoch to cítím. Esiavaká. Tak a hezky pěkně uchopit ručičku takhle nahoru a 5 minut držet. To mravenčení, můžou vás začít brnět nohy, to je všechno v pořádku, až si to sedne tam, kde to nejvíc potřebujete, ano? Jenom jsem se chtěla zeptat náhodou, pohlaví to asi tam nevidíte. Tak se podíváme, jo? No spíš to bude s čárkou, než s čudlíkem. Jo, tak to by bylo fajn. Co byste chtěla? Čárku nebo čudlíka? Holčičku. No, tak je to s čárkou, takže by to měla být holčička. Co takhle na tom sedadle s tou žvejkačkou, co uděláš? Na sedadle nevím, ale vím, co na šatech s tím udělám. I na šatech. Podívej, a co uděláš s těma šatama? Prostě to nekompromisně narveš do mrazáku. Počkáš, až ta žvejkačka zmrzne a potom ji vydrolíš. To jídlo se jaksi odsouvá v dnešní době u mladších a mladších lidí a u dětí, až jako si na ta poslední místa, jo? Že spíš ten počítač a tohleto a teď mají zájmy a pouštějí si muziku a tak. Dnešní naše modelka to celkem vychytala, protože je bez saténu
a je bez nějakých lesklých věcí. Ale oblečená je. Ale oblečená no, tak to je dobrý. Tak prosila bych naši modelku, řekněte mi křestní jméno, ať si připadám ne tak cize. Markétko. Takže já si myslím, že naše modelka dnešní Markétka, která s námi jde na večírek, tak se oblékla velice dobře. Myslím si, že zvolila teda látku, která není lesklá, neupoutává, nějakým způsobem koresponduje tedy s jejími proporcemi nebo vůbec s její vizáží. Takže určitě bych se nebála šálky zmíněné, v žádném případě nějaká takhle, ať už barevná nebo stejně barevná, černá. Volila bych možná i tmavší barvy, abychom neupoutávali. Tam už bych se trošku bála, že teda porušíme to pravidlo a přebíjíme tedy paní majitelku firmy. Protože takovou nádheru si myslím, že nebude mít na krku nikdo. A vidíte, jak je to krásné k tomu černému, jak to rozsvítí a co to s tím jednoduchým černým outfitem udělá. A Markétce moc a moc děkuju. My vás nevememe na večírek, teď my si to jenom vymýšlíme. A ještě pokud bychom chtěli nějakým způsobem modelce, tedy myslím si pomoci, nebo doufám v to alespoň, tak tady máme takovouhle krásný tedy šperk, který je kovový, je takový velice nápadný a jednoduché, jednobarevné černé šaty bych řekla, že velice ozvláštní. Ukažte se mi taky. Vůbec není tedy na škodu. To je hodno Kleopátry, tohleto. Fenikl, když se nakrájí na kolečka a zapečený z brambory, která se nakrájí taky na kolečka a s houbama, s čerstvýma houbama. Ano, to je taky vynikající záležitost. Tamhle cítím ty příjemně houbičky. Víš, jak jsou z toho? No tak když děláme sladký, to bys neměla cítit houby. Ne, ze zdálky houbičky, teď jsem blízko a cítím tu dobrůdku v podobě z kořice. Ty si nám tu perou ty dvě vůně. A je to příjemné. Ale když nemáme šťavnaté jablko, tak tam přidáme trošku mléka, trochu smetany, cokoliv, co má kdo rád. Takže ten salát, říkala jsem mu rajta. Oni tomu říkají skutečně rajta. Ježiš, to je roztomilý název. Salát rajta. Ano, to je krásný. A tak ty budeš taky štínat. Ano. Vymačka. Víš, proč to dělám takhle přes ruku? Kvůli zrníčku. Kvůli zrníčku, ano. Já to neumím, já to jednou zkoušela doma a ty máš úžasnou zručnost. Jakože to mačkáš? No ano, já jsem to zkoušela taky a takhle. Jako a nezůstaly ti v dlani zrníčka? Ano, zůstaly, ale pak mi to tam spadlo celý, no. To je nemožné. Nazdar. Čau, tak to Je proboha, co se ti to stalo? Ale prosím tě, zrovna když jsem žehlila, tak zazvonil telefon. No jo, ale proč máš teda zavázaný i to druhý ucho? No to jsem si volala pohotovost. Vzhledem k tomu, že koketuju s tím, že jsem moderátorka, tak to budou takový mikrofonky. Ježiš, to zní hezky. Mikrofonky. Ano, takový mikrofonky. Ale na druhou stranu, ono prostě je to chutnější, když je to taková trošku prasa. Tady sleví. To tady takhle propíchnu, aby mi to drželo. Na straně. Postavím. A teď tě poprosím, abys mi podala jednu kuličku. Kterou jsem neviděla. No. Jednu kuličku. A takhle ji prdnu nahoru. A je to prostě takové, jakože... Ty, to je ale přece úžasný. Máme tady druhý mikrofon. Takhle. Tak. To je právě jak raketa teda taky. Jako raketa taky, ale... No ty mikrofony opravdu, ano, vypadá to jako mikrofon. No. Takže mikrofonky a k tomu citronová limonáda. Moc dobrá. No, tak to vypadá opravdu jak na party. Tak klidně můžeme dát rajče. Místo toho, že vyměníme tady. To vyměnit. No, ty jsi praktická holka. No. Takže i takhle to vypadá, je to veselý. A já, protože je to pro ty řidiče, tak dávám alkohol. Si ušleháme. Tak, jestli jsi trošičku zesmetanovaná, jako já, tak si to, tak si to trošičku a hlavně upravíme. Je to rozptylé. Opět budeme šlehat? Opět budeme šlehat. Tak
Tak tady není úplně nutné, aby to bylo úplně 100% tuhé. Co milé postříkané, takže jsme sladoučké. To jsou trucovité melníky. Dívej, tak jak chceš dát do pozoru, tak je dáš obráceně. Meruňky se mi ano kladou obráceně. Máme připraveno, můžeme to dát do mikrovlnné trouby. To už to budeme péct? Ano, a za 3 minuty máme hotový dort. Tady není co bych dodala. Tohle to skutečně bych řekla dokonce, že by dokázala i gorila. To je zcela jednoduché. Dobře. Ta by to i umíchala, to je opravdu... Takže... To je opravdu ten nejjednodušší dort, jaký existuje. Takže jaký tomu dáme název? Takže... Já tomu říkám dort za minutu. Dort za minutu. Vážení přátelé, to je tak něco nechutného. Já pevně věřím, že se těšíte na další díly. Takže to je tím, že jsme se sice přejedli, to je jakoby ten počáteční stav, ale pravděpodobně jsme si podráždili žlučník, je tam buď to nižší tvorba té žluči, nebo naopak se úplně zastaví, což bychom potom měli poznat na barvě stolice. Já si ulevím, když to ty to v sobě dusíš a proto právě potom nemůžeš ty vajíčka. No to není pravda, ty si ulevíš a všichni okolo jsou na koronárku, viď? Protože to je potom na infarkt. Já si ulevuju tam, kde to znám a ty přece víš, že si ulevuješ, kde potřebuješ, to jako zasadíte. Že se hezky vezme kravské lejno, dámy prominou, zabalí se do plátna a nedostane člověk dnu nebo zánět nebo něco takového, protože to vytáhne, víš? Tvůj, po srtě pes. Špenát se u nás dost často vyskytuje a samozřejmě, že taky se vyskytují skvrny špenátu. A představ si, že na skvrny od špenátu zabírá brambora. Co to? Hlídej se, je to na tobě znát, že zas přišlo víc složenek, než si čekala. Jo, teďko vymysli si příběh, jak to říkáš, jo? Takže dáme třeba, já nevím, třeba praskl mi vodovod, jo? A teďko, jak bys to řekla, tak a jak to říkáš tomu kamínku, udělej modelovou situaci. Jo, takhle. Ježišmanko, kamínku, pomoz mi, praskl mi vodovod. Co s tím, nevím, jestli někoho seženu vůbec teďko. Kriste Pána, pomoz mi, vyveďte z toho ven, ať není žádný malér, ať se nám nevytopí byt. No. Toto. Tak jsem vlastně, teď to řeknu lidově, sráč. Já nevím, nikdo není dokonalý dneska, že jo? Ale podle mýho chybu jsem udělal asi v tom, že jsem byl takovej, já nevím, jak to říct, ne Kasanova, to ne, jo. Pojďme radši pryč od těch spermí. Vážení televizní diváci, zvu vás k pokračování, relaxujte s námi. A nožičky natahujeme do prostoru a malinko pomalinku je pokládáme. To je něco, viď? Výborně. A teď, ano, vidíš. A ale vidíš, stačí nepomoc. To stačí 2krát. Ale podstatný je, abychom si trošičku zpevnili, protože hele, já byť pupkatej, tak jako něco, ten sval tam nějaký je, protože právě dělám tyhle ty cviky, protože bych se vůbec nehnul, že jo. To prostě musí být to tělo, má mnoho desítek svalů, tak se musí každý alespoň na chviličku zapnout. No a já, starý pán, hodně při těle, zvládnu taky, takže se mnou někdy příště v Relaxujte s námi zase nashledanou. Který herec stvárnil postavu pana Majera v legendárním pohádkovém... No tak to už bylo bez možností. No, že jste řekla Arabela. Tak no výborně. No tak výborně, tak tady máte od nás taštičku s naším logem. Užijte si to. Hurá! V barevných sluníčkách je veselo! Hurá! Těšíme se!
Já nevím, jestli diváci třeba vůbec nepotřebují ty afrodiziakální suroviny, protože přeci jenom to ne každý potřebuje tohleto. Ne každý, ale podle dopisů to hodně diváků vítá. Tak. Takže to vypadá hezoučky. Ještě to není. Ještě tam musíme dát ten olivový ty olivy se tam smějou. Tak olíček. No. Zamícháme. Ježiš, to je dobrý. Velmi dobré, ano. Já mám na toaletě cedulku používat jenom za jízdy. Já ti řeknu, já než ten vagon roztlačím, vždycky se podělám. Už ho vidíte, jo? Jestli pak má hnědý kaloty. No, dobře, no. A co to máme ještě za téma? Takový problém, bílý ponožky. Jo, ještě, že tě mám, Dášo. No to je pravda. To je nevděčný. Víš co, Nevděčný. už je jich mnoho, který Zboží nevděčný. Já myslela, že to je ta ponožka tím pádem vyřazená. No tak já, když jsem slyšela tuhle radu, tak jsem zaplesala úplně, protože mi to přišlo Ať si můžeme zaplesat my všichni. Mně to přišlo hrozně vtipný a nápaditý, že je úplně jednoduchá, stačí věc na odstranění zašedlý barvy z bílé ponožky. No co? Přes noc namočit do vody vlažný s kypřícím práškem do pečiva. Slyšela jsem to poprvé v životě, ale je to úžasný. No teda já jsem tak překvapená, že si to možná budu i pamatovat. Protože že černá barva potom, když je unavená, tak je taková jako nepěkná. No. To je stejně jako když je unavená bílá, tak je taky taková. Ono vůbec je unavený. Potřebuje občerstvit, ale čím občerstvit třeba to prádí oko. Moje babička dávala, když prala černé věci, tak dávala při každém praní 2 deci octa. A jsme u octa. Zase ocet. Podívej, Dášo, ty můžeš o tom mluvit, protože Dáša kouří. Žalovníčku. Co bych to neřekla, když tě tu mám jako experta. Ano. No. Takže taková vychytávka. Do vany se natočí vařící horká voda. Ten kabát se tam šoupne, jo? Ano, taky jedna možností. Taky jedna z možností. A do té vody se vyleje hrnek octa. Obyčejný ocet? Obyčejný ocet. 8% ocet. Nad to se zavěsí zakouřené ošacení, zavřeme, nevětráme, nevcházíme hodinu a ta octová lázeň, ty výpary spolehlivě opravdu ten kouřový odér z toho vyčistí. Tak to bych do octa neřekla. No. Nebo co s tím? Co s tím? Takový oblečení, který je tím potem, což není se za co stydět, to je prostě tak. No, bez vyplázne jazyk a vyřídí si to takhle, že jo? A my neplazíme jazyk, ale máme třeba skvrny pod paží. To stačí úplně obyčejná octová voda nebo citronová voda. Zase ten vlažná. Dášo, ty všemohoucí jsi udělaná na Já jsem udělaná na ocet. Jak už název napovídá, tajemno to je něco, co je mezi nebem a zemí a týká se to lidí, kteří mají určité vlastnosti, které my ostatní nemáme. Máme zvýšenou intuici, máme zvýšené vnímání, zvýšenou empatii a proto se já dokážu napojit na klienta, který mi volá. Musím udělat kabát. Kabát dělám z dětské plasteliny, všechny barvy uhnětu dohromady do jedné koule a z té pak dělám kabát. Takže po vypití bylinkového šálku
lehnout do postýlky, zabalit se do deky, no a pokud nemáme nikoho po ruce, tak si tam dát třeba takovýhle malý kamarády. To koukáš, co? No. Spíš s koněm, jo. Mám hrozně rád pivoňky. Škoda, že tak hrozně brzo opadají. Všichni se budou ptát anglicky, co to What je. is it? What is it? A vy A já jim řeknu řeknete? Alpha Attack. This is Alpha Attack Agrobio. No. Umíš něco uvařit vůbec? Tak čaj. Super, toho se Markéta nají. No a občas hraju na nějakých diskotékách. Ty? Jako DJ? Ale kuš. Ano. No a jak to máš s tancováním? Ještě jedna věc mě trošku při tomhle výstupu strašila. Při tom prvním výstupu, jak ten vozík skáče přes ty terénní nerovnosti, tak to je taková masáž břicha, že mě to dohnalo, že jsem se musel jít přebalit. No, takovýhle věci tam mám. Takový strašáky mám stále. Jarní lívance. Že by si udělala zelený lívance a že by si nahoru dala prostě vajíčko a byly by to takový sluníčkový lívance. Sluníčkový, jarní. Ještě by se mohla dělat paprsky majonézou. Tak. A ne, že tady budu ničit nádobí. Teď jsem mi myslela a pro mě to je velké vyznamenání, protože Maruška mi to pochválila, takže já jsem mi myslela zelený jarní lívance. No, tak budou veselý zelený. No jo, ale zelený věci jíst. No, jarní lívance. No dobře. Ti ukazuji tu výbornou smetanu. Ano. Vidíš? Takže ono ve studiu přece jenom je tu technika, je tu teplo, takže to mohlo povolit. Ale vidíte to sami, že je... Jinak v celku... Že je ta smetana hustá. Hustá, velmi hustá. Ukaž, já ti takhle podržím tu misku. Tak zkusíme to takhle promíchat. Velmi hustá. Tebe pozorovat, jak vaříš ty koncert. Maruško, já když to vidím, jak to vypadá nádherně, levně, zdravě a hlavně tady, no to vypadá, že máme hostinu. No, od čeho je amoleta? To je omoleta nebo amoleta? Omoleta. Tak až budeme u O. Ale ono je obojí verze. No, amoleta, myslím, že je omoleta. No nevím. Přivoň, zkus uhodnout, jaká je? To je ostrošina, jahoda. Je to červený, už nemáš to takový výběr. Malina? To bys měla pecičku. Tak jsem to vzdala. No, má to pecky, špačci na to lítají. Češně? Višně. Ty jsi taková šarlatánka. No, tohle je hodně složitý, jako tráva. Tráva je prevít taky. No. Jako je červený víno, tak tráva. No. Ale zabírá na to neředěný saponát. Nebo čistý líh. A my si dáme pozor na vosk, na co? Na cigaretový popílek. Na trávu. Na trávu si dáme Ještě mám jedno varování. Bacha na žvejkačky. Malý bombonek to nejde. Tam se nevejde nic. Ani brejle, když už potřebuju moc, někdy dvoje. Teď ten mobil, aby tam byl. No cože, a vlhkej kartáč a od minule, co mám teď ty rady, no ještě kyselý mlíko, no to bylo. No. Tak pojďme to nerozpatlat, vlhkej kartáč. Samozpásný. Děkuju. Ale teď se k něčemu přiznám. Já jsem svíčková bába. No, ale já vám na sebe něco řeknu. Já mám některý punčocháče tak ráda. A mají očko, ale mají ho tak dobře zalakovaný, že už neutíká potvora nikam. A já si takový punčocháček klidně vemu pod dlouhý kalhoty. No to jo, to určitě. Jo, no jasně. Já to připravuju, To by ladilo. Gabi, vem si je. Gabi, udělejte to, ať se pokocháme. No. A to je dobrý. prostě, když potká tvrdák, opiercingovaný, kožený mladý muž, takhle vlastně víceméně růžového, plišového, Ano. no, anděla se dá říct, protože má světlý vlasy. To je no pravda. tak já si myslím, že pomůže, nabídne cokoliv, i možná pustí do dveří. Bych dneska skoro i viděla. Nepustí dveře na nos, ano, to bude krásný. Nebo ji nepřirazí a neřekne jí, ty vole, promiň, sorry. No právě. Dotknout A já se. si myslím, že i takový ty
kluci nejhrubšího zrna v tu chvíli, když uvidějí takovýhle plyšový stvoření, tak nebudou říkat ani sprosťárny žádný. No, to určitě. nepadne, vole. No a možná ne, i pomůžou. to nemůže před takovouhle růžovou, krásnou, plyšovou, měkoučkou, hladivou. No ne, jdi pryč ty, jdi pryč, nesváděj mě, nesváděj. A jak dopadla myška Bobinka? Asi zahynula. A řekněte mi, co tady ta holčička? Podíváme se i s kamarády u televizních obrazovek. Holčička je šprtka. Počkej, Vojtíku, to by ti dneska vůbec neslušelo. Třeba, že si vyfotí fotku nějaký holčičky, tu tam dá a je tam třeba nějaký zlej chlap a píše si s tebou. A třeba, že si sejdete někde a potom tě může třeba zabít. A my tady máme Vojto Bubeníka. Ptejte se absolutně na cokoliv, berte si sílu z mé magnické koule. Kdo se dovolá, dostává ty síly víc. Tak, jestli nějakýho kamaráda do nepohody, jo? Aha. Ale on se tu okolo někdo pohyboval a nevyšlo to, souhlasí to? Ne, já jsem ho neviděla, já jsem slepá. Nechte to a takhle jim pomožte, ať tam do něčeho nezaučí. Proplachujte trubky, pijte vodu. Je tam bláto, je tam sajrajt. Nechte si to propláchnout, jo, to vám jenom pomůže. A já se teď podívám na tu prostatu. Já teďka vůbec nevím, teda jestli mluvím, s kým to s nás mluvím? Já vás neslyším. No, to bude asi lepší. Ale už jo. Víte co, asi já si myslím, že jsem zavolala asi na špatnou linku, no. To je možný, no. Tak jo, no. Tak jo, děkuji moc, tak se naschle. Naschledanou. No, a je to. Dobrý večer. Tak. No. Haló. Tady Marie, prosím nás 80 a syn 50 let a tady bych se nazval svýho jako 80 let a pak normálně syna 50 let. Hlavně zdraví. Děkuju pěkně, nashledanou. Nashledanou. No, Marie 80 let, syn 53 let. Dál jsem nerozuměl ani slovo. Vakánia. Jaký barvy se nacházejí na slovenský vlajce? Jsou 3. Ano, takže červená, modrá a... Je to stejný jako u nás? Bílá teda. Jo, dobrý! Tak jste opravdu odpověděla všechny 3 otázky naprosto správně a vyhráváte od nás malý dárek na cestu, což je hrníček s logem naší televizní stanice. Kolik stěn má kostka? Jsi 4. Já vám dám, chcete nápovědu? Buď 4, nebo 6, a nebo 16. Kostka. Je, určitě.
Je to 6, on to byl maličko chyták, ale to nevadí, já myslím, že od teďka si to samozřejmě budete pamatovat. Otázka by byla, kolik dní má přestupní rok? To bude trošku problém. Jestli budete chtít poradit, klidně nahodím nápovědu. No tak to možná jo, já teď si nejsem přesně jistý, kolik může mít přestupní rok. Takže buď 158, nebo za B 366, a nebo za C 585. 366, ne? Jasný? To jsem ale Vidíte? To jsem opravdu nevěděl. No ale střelil jste to úplně v pohodě. Se štěstím. Úplně v pohodě jste to střelil. Odkud pochází svatý František? Chcete nápovědu? Tak buď z Chebu, nebo z Asisi, a nebo z Mongolska. Mamka neporadí. Svatý František z Chebu, z Asisi, nebo z Mongolska. Já bych řekla z Chebu. Já si taky z Chebu. Asisi. Ale to nevadí, já myslím, že od teďka už si to budete pamatovat, takže to je takový dobrý. Když se na mě se směje Meloun, tak vždycky úplně je a musím trošku. Na mě se Meloun ještě nikdy nezasmál, na mě se smějou třeba čokolády nebo dorty, ty se na mě smějou, ale Meloun, že by se na mě zasmál. Na mě se smějou i Melouny, mám pokušení hned. Na mě se teda z ovoce zasměje třeba broskev, tu mám ráda. Aha. A nebo se na mě zasměje třeba mango, to mám taky ráda. Ananas mám ráda. Ale Meloun se na mě v životě nezasmál. Ano. Teď si vezmeme ten cukr. Tak já bych pomohla, takhle jsme nasypeme ho na talířek. A teď to v tomhletom takhle pěkně. To vypadá moc nemáme. No, není to krásný? No, to je krásný. Není to krásný? Tak. O krásné paně. Druhý den, jako obyčejně, hnala Bětuška zase kozy k březině. A už si zase veselé zpívala. Přihnala k březině, kozičky se začaly pást a ona se zase posadila pod strom. Paní učitelka Blanka je tady v rovné halence, v kalhotech, kdy si myslím, že to je naprosto tedy v pořádku, vhodné oblečení. Halenka je tedy lehce rozhalena ke krku, je ve velice moderních fialových barvách, takže zároveň splňuje tu modernost, že paní učitelka tedy není z doby raz, dva, tři, že nebude terčem posměchu, jak jste říkala, žadstva, a zároveň nebude působit nějak vyzývavě a nebude odpoutávat. Na mě přišla puberta velmi pozdě a přišla právě na stromě. Takže já jsem prostě, jak jsem se sápal po té třešni, každý víme, že třešeň, velká třešeň, že už ten obvod je nějaký, tak jsem se sápal a jak jsem se sápal, podotknu asi skutečně 15, ne v 16, ne, asi opravdu nevím v kolika letech, to si nespomínám, zkusme klidně říct 15, v 16, to je jedno, bylo to stejně na základce. Tak jsem se šplhal nahoru a jak jsem se po kmeni sápal, jak to dělají třeba i indiáni, no tak, co se nedostavili, já to neznal, ten pocit, že jo. Už jsem v podstatě už jsem se sápal k vajíčku, že to všechno, teď jsem k ním dolejzal, stejně jsem viděl z minulého bodování psaný den předtím, že už vajíčka zmrzla, že to je k ničemu. Protože jsem na ně šahal, a teďka šahal jsem na vajíčko a přitom moje část vajíček prostě dostala se erekce a následně po erekci první výron semene, jak jsem šplhal po stromě, jak jsem se šoupal. No, takže výborný. To bylo první takové to seznámení s mužem. Sexem. Jo, s mužem. Se sexem. No tak ne, tak můžeme říct, že to byl první styk s přírodou. Určitě můžeme, no. Takže první styk s přírodou vidíš. A nutno přiznat, že takhle jsem to byl už i poslední v tomhleto takhle setkávání. S přírodou, takže to... No, ale jak to zalíbilo si mi to. Ano, a od té doby si řekl, že asi se stromem to není to pravé, že? No, není to pravé, ale ono by moc nezbývalo v té době, protože já vypadal 15 na 10. Takže ono spíš ty stromy asi, ano. Stromy dobře. No, kdo je lidoop? Za A šimpanz, za B slon, anebo za C papoušek. Kdo z těch tří je lidoop? Lidoop. No to vím. Buď to šimpanz, nebo slon, anebo papoušek. Ne, ještě jednou. Šimpanz, slon, anebo papoušek. To prostřední, ne? Slon. Tam se učitelka ptala takového žáka, co robí tvoj otec.
On hovorí, no, môj otec je stomatolog v jednej agrárnej spoločnosti. Ona povedá, čože, a čo tam robí? On hovorí, no, opravuje zuby na hrabliach. Malujete, nebudete si svoje vlastní knihy ilustrovat? No, jak já maluju, to vůbec, to museli mít v obě oči zavřený ty kantoři, vůbec mi to nešlo, spíš tak ty takových geometrického rázu a vybar to jo, ale jako obno vůbec ne. Jací jsou Moraváci na severu Moravy? Jako jsou v pohodě, ale jsou takový jakože furt nasraní a takhle. Až takhle to je, jo. Ten, kdo mě měl původně odrodit, ten pan gynekolog, doktor, byl bohužel prej, to znám jenom z vyprávění, na lékařském pokoji ožrali, jak zákon káže. Takže proto tam byla jenom ta asistentka a tím se to všechno jakoby stalo. Jo, ty to řekneš hezky, já jsem se zbalila a odešla jsem. No ty si neodešla. A teď by to chtělo pokles do rytmu, ne? Je těžké vás rozesmát? No někdy je jako to těžký, někdy z toho musíme trošku brečet. Já to smutá, dlouho nám to nevydrží. A ty si rozesmála někdy klauny? Ne, protože jsem tak často klauny nevydala a nikdy jsem nebyla v cirkuse. Jaká je role klaunů v tomto pořadu? No, my se snažíme pomáhat dětem, třeba namalovat obrázky, ale taky trošku zazlobit. No. Tak. Měla jsi tam ten banán teďko. Není co dodat. A já si teda to si dám. opravdu musíte udělat. Já si taky dám. Takže, pánev Mareška, říkám dobře ten název? Rychlá pánev Mareška. Rychlá pánev Mareška, ještě dobrá a ještě částečně. A je to fakt dobrý. Je to úžasný. Já totiž nejsem velký milovník vaření, tak to bude něco opravdu expresního. A dnes to bude rajská polévka na počkání. Skutečně. No to zní úžasně. Náš pan ředitel Jan Savedra a Láďa Paseka jako moderátor Rádia Dechovka se baví o slepicích. Pro boha živého, proč o slepici, ale o těch reálných slepicích. Proč, Láďo? No, slepice jsou úžasná zvířata. Já je miluju od malinka, protože slepice jsou prostě nádherný. Je to tak, že jo? Já, když jsem si je u babičky pustil, tak můžu vám říct, že si lehnu do trávy a jsem schopný je pozorovat třeba 3-4 hodiny v kuse. Takže jiní koukají na televizi a vy na slepice, jo? Slepice jsou úžasné. Slepice nerozčilují. To je strašné, to mám za šéfa, jo? A já bych teď poprosila, jestli nemáme nějakou modelku do kavárny a jestli bych na ní nemohla trošičku ukázat, jak máme být barevné, nebo můžeme být barevné, což bude asi nejlepší než pouze na ramínku a na věšáku. Máme tady modelku, je to Eva a už se na nás těší. A míří do kavárny. Ano, zveme vás na kafičko do kavárny. A teď se podíváme na to, co tedy uděláme, aby se modelka Eva cítila poněkud svěžeji, veseleji, měla se ještě raději, než se má a hlavně se líbila svým kamarádkám v kavárně. Takže když se podíváte na obličej paní Evy, tak vidíte, že má krásné modrozelené oči, které se ještě více rozsvítí právě s použitím těchto barev, té tyrkysové a takové té škály té modré, která jde až do běla nebo do světle modronké. Úplně krásně korespondují s její pletí i s vlasy, s barvou, se střihem, takže proč se nebát. A zase jsem záměrně volila takovou barvu, která koresponduje s modelkou Evou, která jde teda k očím, jde jí krásně k vlasům, prosvítí a neublíží. My vám moc krát děkujeme a snad na tom kafičku se sejdeme. Ve zdraví, v lesklých kalhotách a se šálou. Jo? Děkujeme vám. Takhle na ubrousku nastrouhaná mrkev a v ní kousek petržele, protože ta, jak jsme si řekli, vytahuje tu horkost. A prostě si to na ten zadek přiložíte. Přímo na ten konečník. Ano. Půjčíte si něco, aby to drželo. Doporučuji, jak se to jmenuje?
menstruační vložka, či co? Vůbec to nemusí být, stačí takhle, pokud je to na ubrousku, tak si vzít kvalitní spodní prádlo. Takový, ne, to jsem Ne, teď to není jsem třeba, neřekl. není třeba, Takový není třeba. kvalitní spodní prádlo. Ačnout Tak já si, to mám jinak. Lehnout si, odpočívat. Ležet a opravdu se to snažit minimálně půl hodiny na sobě udržet. Ano. Po půl hodině zjistíte, že je to úplně vysušené. Kdo už si jednou zažil, co to je, když zlatá žíla zlobí, tak prostě aniž by ty potíže měl, tak si třeba jednou za 14 dní holt na tu mrkev sedne nebo si ji dá do těch gatí. A ono se to neopakuje. Je to zázrak, je to prostě stará věc. Já si pamatuju, že to dělávala i naše babička a my jsme se vždycky smáli, že má děda na zadečku obklad, no, dědo, promiň, dneska ho tam mám taky a je to prima. Nadýchneme a vydýchnout. Nadýchneme a vydýchnout. A teď se, tak Marko, zeptám, jaký máš pocit? Krásný. Krásný, Malinko přivři oči. Představuj si, kde máš čelíčko. Představ si zvláštní dlaně, který tě hladí po skráních. Tak já ti něco ukážu, tak jako divákům. Vezmeš takhle párátka a jednoduše rozhodíš. Na nic nemysli. Pak se budeš jenom dívat, já tě povedu. Tak, prosím. Takhle ji rozhoď. Výborně. Jaký jsi měla pocit? Co jsi tam tak, Marko, vnímala? Vnímala jsem, já nevím, prostě měla jsem úplně vypnutý mozek, nepřemýšlela jsem moc. Ano, výborně. A jenom jsem takhle vnímala ty párátka, které se kupějí do takových různých takových uskupení a hrozně se mi to začalo líbit. Říkala bych si, že docela, kdybych tohle měla na zdi jako obraz, že bych jsem se na to docela ráda dívala. Připravte si ručičky. Tak. A jdeme na to. 1, 2, 3, 4. Jestli by ti stíhali i doma.